Korán si pamatovalo zhruba desítky tisíc, tisíce, ne 100 tisíc prostě muslimů, prostě obrovské množství. Ale písaři byli, ale bylo jich, to, co se dochovalo vlastně, těch písařů mělo být jenom 40. Ale není to málo, ale není to moc. Oproti tisícům, kteří si ten Korán zapamatovali, to bylo fakt velice málo. Ale i přesto to samozřejmě stačilo. A jak máme vlastně v hadisu, který zapsal imám Buchari, Bera'un bin Azib, tak tady se vlastně říká, že poté, co byla vlastně seslána ája, řekl prorok Muhammed sallallahu alaihi wasallam, řekl, aby zavolali toho, kdo byl zrovna po ruce z těch písařů. Protože ti písaři, někteří skutečně psali jenom zjevení, ale někteří zapisovali úrodu, zakát a další věci a psali i dohody. A prorok Muhammed sallallahu alaihi wasallam řekl, zavolejte mi toho a toho sahába, a on přišel vlastně s nástroji, to znamená s kalamářem, s berem a řekl mu, piš tuhle áj. Dále máme v hadisu, který zapsal Ebu Davud, který právě Zejdu bin Thabit, který byl písařem proroka Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, řekl